Krásné odpoledne, krásné do této vteřiny ještě slunné odpoledne, trošku se nám to zatáhlo, nicméně já myslím, že to nevadí, hlavně aby tam v těch mracích nebyl déšť. Já myslím, že nebude podle předpovědi, by to tak mělo být, a když bude mírně zataženo, jenom dobře. Takže přátelé, dovolte nám, abychom vás to nejsrdečněji přivítali už na 19. ročníku Mezinárodního festivalu dechových hudeb Kubešova Soběslav. Vítejte moc! Takže přátelé, já doufám, že vás bude hojně přibývat, že nezůstaneme pouze a jenom u tohoto počtu, protože tady to vypadá jako prázdný bazén a to by muzikanti zvláště neměli radost, protože hrát do prázdného prostoru, to se nelíbí žádnému z muzikantů. Oni už jsou na cestě. A co mi... Namluvila jsem si, namluvila jsem si, švarného mladáčka. Namluvila jsem si, namluvila jsem si, švarného.
Děkujeme, přátelé. Já bych vás rád tady přivítal za celou naší kapelu, za celou keramičku bych vás tady rád přivítal. No já jsem si pro vás připravil takovou originální zdravici, protože keramička je pochází nedaleko odsud z Tábora, takže tady máme plno známých lidí, kteří určitě na keramičku chodí a který doufám budou dál chodit. Takže kapelo pro všechny známí, ahoj! No a pro který dneska keramička hraje prvně, tak pro ty dáme taky jednu. Ahoj! Takže přátelé, přijednou závu vám všem. Když jsem šel z Tábora za svítání, potkal jsem svou milou zem na dání. Ona byla celá bývá, zalepěla ho ze svýho míra. Ona byla celá bývá, zalepěla ho ze svýho míra. Já jsem byl mládenec, nerozumím, jsem si jablíčko z hručky jedí. Teď jsem pozdě, celý jsem zlet, má milá ztratila svou krásu. Jak jsem hostě, celý jsem zlet, má milá ztratila svou krásu. Takže počasí přímo ideální, i když nám trošku fouká větřík a to pro muzikanty není nic dobrýho, protože jelikož když mají kolíčky, tak jim to všechno ulítne. Tak kdybyste tady viděli, že se tady pohybují nějaký noty, tak když tak nám je potom přineste zpátky. Oni to kluci odehrajou stejně z paměti, ale aby jsme potom měli noty na další kšef. Takže přátelé, my jsme si pro vás připravili plno písniček, které hrajeme na zábavách, na plesech celý rok, takže přátelé, máte výběr mezi těmito jihočeskými písničkami. My ještě máme jednu tu výhodu, když jsme jako první kapela, že si můžeme ty písničky vybírat. Dneska od keramičky uslyšíte poprvé. Možná od jiné kapely, že budete za chvilku slyšet znova, ale to nám nevadí, to už zase budeme rád někde jinde. Takže přátelé, vy jste první, no a první bude pro vás i následující písnička. Klokocký kostelíček. Thank you.
Když jsem býval ještě mlad, lásky umět chtěl znát. Vždycky se večera řekl o duše rád. Po těch cestičkách dnes již chodím sám. Pouhé vzpomínky na ty moje srdce nechlo. Zaspívali písničky tam od nás, od Tábora. No a my jsme si pro vás připravili další písničku. Tentokrát to bude písnička, která přiblíží tu dnešní krásnou letní noc. Já doufám, že tady všichni vydržíte, že si tady ještě zaspíváte plno písniček, zatančíte si krásně, no a vydržíte tady až do těch pozdních hodin, protože my vám teď zahrajeme a zaspíváme Byla noc, tmavá noc. Byla noc, tmavá noc, dotáhla vrana černá. Byla noc, tmavá noc, dotáhla vrana černá. S miláčkem se loučí dívka milovaná. S miláčkem se loučí dívka milovaná. Položila hlavu milému na dlaně. Položila hlavu milému na dlaně. Tiše zašeptala, nezapomeň na mě. Tiše zašeptala, nezapomeň na mě. Zapomenu, jedině mě nemáte. Já nezapomenu,
Děkujeme, děkujeme, přátelé. No a my samozřejmě budeme pokračovat dále. Jak jsem již tady předeslal, dnes keramička patří spíše k táboru, protože nebudu říkat, že jsme všichni přímo z tábora. My jsme samozřejmě i z těch okolních vesniček a městech, co jsou kolem tábora, takže tato písnička je přesně šitá na míru. Kolem do kolečka. Nás tady vepředu zpěváky vidíte pořád, protože my jsme tady většinou, tady jsme dva nebo čtyři a zakrýváme tady tu skvělou kapelu, která je za náma. Kapelníku, otoč se tady na publikum, teď mluvíme o kapele, tak musíte tady být komplet. Takže přátelé, teď vám naše kapela Keramička zahraje jednu krásnou orchestrální skladbu s názvem My Way. Thank you.
znají, tak je to. Přátelé, to byla keramička, abych rád vyzdvihl naše trumpety Jarda Bouma, Štěpán Tůma a Ríša Mlázovský. Naši solisti zahráli, no a samozřejmě keramička se přidala a zahráli skvěle krásnou skladbu My Way. Budeme pokračovat dál, my jsme si pro vás připravili opět jednu jihočeskou polku. Já když jsem u toho představování, tak bych ještě rád představil mládí keramičky, protože máme mladé zpěváky, takže Ivetka Hantáková, Ale Školář. No a ty vám teď zaspívají. Není to úplně polka. Tak to bude do valčíku spíš. Takže přátelé, kdo jste tady tancoval, nenechte se ode mě zmást, bude to valčík. Šli jsme do háječku. Dobrý den.
takže přátelé, já se vám omlouvám za ty rušivé zvuky, omlouvám se i zvukařům, protože jak jistě víte, když takhle dáme mikrofon pod paždí, takže to nedělá dobrotu, takže se omlouvám zvukařům, omlouvám se vám všem. Já doufám, že dnešní další písnička, kterou jsme si pro vás připravili, už proběhne tak, jak má. Já doufám, že si všichni zaspíváme, já myslím, že si i zatančíte kapelu, jdeme na to. Zavřetej můj branej koníčku, zavřetej veselé. Jestli tě má milá poslyší, na mě se vzpomene. Kdyby se na mě však vrčila, zpívám já jediný. Zavřetej můj branej koníčku, ještě víc, zavřetej můj branej koníčku, zavřetej ještě víc. Jen počkej, má drahá mařenko, až pole do ura. Braného koníčka napojím, drabičku nasekám. Bohužel tak nevyšlo, takže vám to budu prozrazovat já. Opět tady máme jednu orchestrální skladbu, kterou si pro vás kapela připravili. Tentokrát to bude polka, já doufám, kapelníku, že to říkám správně. Landovská. Thank you.
Je bratra Aleše, takže konečně má Keramička opět jednu bratrskou dvojici v kapele. Jak to kdysi bývávalo, když tady ještě hráli Tůmové, třeba Uchytilové, Duškové tady nebyly dva někde, já se musím polepšit. Takže přátelé, my budeme pokračovat dál. My budeme pokračovat dál, my jsme si pro vás připravili jednu písničku, kterou kdysi Keramička nahrála, už je to hezkých pár let, ale pořád je tato písnička krásná, pořád se líbí, tak vám ji chceme i dnes zahrát a zaspívat. Zahrada snů. Takže já bych se za vás rád rozloučil, za celou Keramičku samozřejmě. Loučí se Keramička pod vedením Petra Tereka. Zpívali vám Ivetka Antáková, Ivanka Tereková,
Aleš Kolář, no a moje maličkost Josef Dušek. Přátelé, my se s vámi těšíme zase někdy na viděnou, naslyšenou nebo nashledanou. Takže krásné odpoledne, krásný večer vám všem. Zase někdy. Kluci, ahoj! Děkujeme. Hezké a příjemné.